Tak, přátelé, dal jsem si kratičkou pauzičku a pokračujeme tedy v dobývání nebo čištění dolů v zahaleném lese, v takzvaném cloak mine. Byl jsem překvapený teda opravdu, jak ten jeslik je dobrý. Minus 6, jako ten zvládne úplně v pohodě tankovat jako cokoliv, jo. No, toho Minska si tam dáme jako sidekicka. To takhle nechám, s touhle partou už to asi dohraju určitě. Nic jiného nedává smysl, ten jeslík mě teďka překvapil jako dost. To teď ještě znamená, že si můžu tady prohlídnout kouzla. Moment. Poutníková rouba. Odolnost na chlad. Dobrodruhová rouba. No. Já nevím, třeba to dáme takhle jeslíkovi. Opravdu to jeslíka jsem si nikdy nevzal, teď mě to mrzí. A teď mě ještě napadá, že když jsem hrál kleričku, tak jsem mohl dát multi povolání a dát jí válečníka. To je bylo drsný jak debil. Ta moje klerička tenkrát. No ale tak bohužel člověk se učí pořád. 55 životů, ty vole, ten je. Faldur tady chcípne, jo. A vidíte ten rozdíl, já mám vlastně od něj všechno, co potřebuju. Můžu to kouzit v plný plátový zbroje, má plnou plátovku, takže nikdo se do něj netrefí a může tam do toho kástit úplně psycha. Dobře, dobrý, dobře mě to vyšlo, tak jdem. Ojojojojoj. Ale. Jediný co tak... Krása. Tak. Moment, zase ať vidím, na co koukám. Jenom výběrní hlavu odevřenou, to už nepotřebuji. Tady level 3. Tak, a kterým směrem já se tady vydám? Já se tady vydám nahoru. Co děláš, že pokoj? Tady nemáš co pohledávat. Což ale znamená, já mu můžu dát tohle. No, dobrý. Kouzla jsem se chtěl ještě učit, ale nepocituju jako nějak potřebu, že bych se nějaký učit měl. Až na... Kde to bylo? Odolej strachu, čaroděj příjemců kouzla zvýší jich morálku na maximum. Morálka příjemců postupně sníží. Tak. To je, že to z nich sundává z mágů magické ochrany. Tak. A hned si to nahodíme. Odolej strachu. Sejmi kouzlo. Tady blbý jenom, že to je strašně moc, 6 700 invokátor, vyvolávat zákonné dobro. Se budu muset ještě vyspat. Ale, škodu ti.
mask be with us. Angeden's might be with us. Go for the eyes! Go for the eyes! Angeden's might be with us. No, jako není co řešit, to je jasný, že ten to bude tankovat. Já jsem to jeslika měl napsaný od začátku, ale jak říkám, kombinoval jsem, až jsem překombinoval. Tak, co děláš v mém pokoji, tady nemáš co pohledávat, dobrý. OK. Super. Ještě jednu maličkost. Si prohodíte bodky. Jo, pět střelců, to je blbost. To je prostě kravina. Potřebuji jednoho tanka, jednoho, aby milíčkáře, který to bude dávat, si taky. A při nejhorším toho Minska samozřejmě na střelce můžu přehodit, takže to nebude problém. A jak říkám, srovnajte teďka s tou Faldor, ne? Nesmysl. Proč bych ji chtěl, jako? Úplně nesmysl. No, tak aspoň tady jedna věc, tak Buckler. To je on čo, on už aj valí rychle. To nebylo teď moc dobrý. No, tohle je blbý. Kývá nám. Super. Tak, trošičku pořádek v inventáři, ty svítky vybrat. Takhle je to v pořádku, tak se mi to líbí. Zase musím všechno překlikat, abych měl pořádek. Já si nedovedu představit tohle hrát na PlayStationu, ono to vyšlo na PlayStation, já si fakt nedovedu představit tohle dělat. To musí být něco neskutečného. Moment. Ještě tohle jsem mu chtěl dát, tak. Takhle brnění víry, ty vám bude úplně nesmyslný. Posílení svatou moci zpomalit. Odolej ohní mrazu, duchovní kladivo, najdi pasti. Jo, tak si to tam dáme pro jistotu. Zrušení neviditelnosti taky, proč ne? Tady bude chvilku pobíhat, jo? Když má na hlavu tady tohle, tak to znamená, že on je úplně zmatený, může útočit na kohokoliv. No, slyšíte, a doufám, že slyšíte takový to čimčarára. No.
Umí ona takový věci jako neumí nic, že? Projdem to tady komplet. Prdele, nesr se dopředu, ty krávo. Ten je v podstatě nedotknutelný. Z minus 6, jako. Tyhle, teď mě fakt štve, že jsem měl tu svoji kleričku, čistě kleričku, jako. Já vím, že jsem měl taky hodně jako minusový body a tak. Ale v boji jsem stál za hovno. Konkrétně to kladivo, který on teďka má, to já jsem si vzal. Jsem nosil s kleričkou, no. Nebo výkonný, že jsem měl, ne? Jako, proč, z jakého důvodu? Baldurn tady bohužel podle všeho asi utopíme. Tak. To by bylo kam teď. Jo, tak třeba sem dolů, to nevadí, to jedno. Co on je za zákonné dobro? Mám hodně hodnou partičku teďka. Obrmák. Tak jste si přišli podívat na moji práci, docela působivé, že? Ten chlap nalevo rozhodně řval, než vydechl naposled. Ha. Dostali jsme rozkazy, že máš propustit zajatce, prosím, udělej to hned. Nemyslím si, že máš takové rozkazy, ne, dokonce myslím, že bys tady neměl co pohledávat. Dělej, dojebej ho. Nevím, jak stihl, ale stihl to. Hle, mám ještě dvě výverní hlavy, tady, kde jsem je vzal. Si taky hovno pamatuju. Tak. Nádoba je plná, aha. Ty vole, nechý. Příliš daleko. Dle očekávání, tak. Nic, vyspíme se tady určitě. Fajn. Tak. Už víme, s jakou partou to budeme dohrávat. Takže se toho tady nemusím bát, že se naučím nějaký kouzla, zbroj, ochrana před skameněním, mrazivý dotyk, Larochovo vysátí, štít. Aha. No, kdybyste se ptali, proč to pokaždý ukládám, tak on ten opis prostě nemusí pokaždý vyjít. A mimochodem ve dvojce dostávám za opisy XP, za každý obsaný svítek, ale tak bohužel. No, teďka tady třikrát za sebou. Jak u Might and Magic, co jsem to dělal, ty prodeje, ne očarvávání, tak očarvávání, podobný. Prostě dřív to tak bylo, no, ty clickfesty. Štít, barevná sprška, ochrana před zlem, děsivé sevření,
Neviditelnost může být, síla může, tak pak u síly zůstaneme stát. Zůstaneme stát u síly. Vosr jako blázen, jo. Zase proč, jako jo. Zatím se prostě hodí o kostky, jestli to zvládne nebo nezvládne. Oni to opravdu ty D&D pravidla opravdu přepsali až do mrtě. Už to začíná vypadat nějak rozumně. Tak. Identifikujeme všechno, co půjde. No. Dobrý. Pavučina, sádlo, blesk, to si dáme. Smrtící mrak, třpitivý prach. Najdi zlo, zrcadlový obraz, Aganarův žár, děs, štít, štít a zpomalení. A máme hotovo. Za předpokladu teda, že se to podaří napsat, jo. Boha jeho. To asi nějaký vysoký level úroveň 2, ne, ty vole, co blbne. Nepřijde, že ono má slabou inteligenci. S Edwinem tohle nikdy problém nebyl. Tak, výborně. 3, blesk, 4, dobrý. Tak, teď se vyspíme. Tak, poprvé jsem začaroval zrychlení, ať uvidíme, co to udělá, jo. Člověče, ale nějak... Nějak se tomu nechce celýmu. Dobrý, zkušenosti naskákat. A hele, já možná stihnu udělat čestku, než tam dojdu. Tak. Tady je vchod do čtvrtého patra, strážní. Je nějaký důvod, proč jste tady? Měli byste mít dobré vysvětlení, proč mě obtěžujete. Jsme tady kvůli obchodu, chceme koupit nějaké železo. To není dost dobré, hned se vzdejte. A je tu. Tak. Tohle je vchod do čtvrtého patra, tohle. Tak to mi vrať, moment. Identifikuj všechno, co můžeš identifikovat. Tak, co tady ještě modrýho? Tohle. Dobrý, nic modrýho už bych dál neměl mít. To znamená, že můžu takhle...
magickou střelu, třeba se ještě vyspíme jednou mezi tím, protože jdu ještě tady nahoru si to projít. Přesně tohle jsem chtěl, tanka, který bude lítat takhle napřed, nebudu to muset řešit, nebudu to muset manuálka vyklikávat, furt tak idiot. To je ono. Tady je nějaká šílená díra jenom. No samozřejmě v úzkých cestičkách je to jiný. Tady ta využeleza, páničci. Strážný. Jste zde, abyste zaplatili slib věrnosti vašemu hroznému pánu? Ano, jsme. Řekni se mu obávanému pánu nahlas modlitbu. U černého slunce Sairika. Dobře, můžeš pokračovat. Tak. Uf, I dropped something. Could you pick it up for me? Yep. Tak, teď se dostaneme tady sem. Spát teda už nebudem. Patro 4. No, štve to, že mě chybí ten jeden jedna kulička, ale když mu hodím, když si dám plus jedna šípy, tak to bude v pohodě. Tou jednou kuličkou myslím to, že mi chybí jeden bod v boss fightu, který nevyhnutelně bude následovat, že jo, na konci dungu, tak mi bude chybět, budu mít jednu kuličku méně, než bych mohl mít. Hej bando, měli byste mít dobrý důvod, proč jste tady. Chceme vidět pána dolů. Daveron nemá rád neočekávané hosty. Vyřešeno. To není dobrý. Tak. Vole, to je... Tak jeden dunk jsem s ním měl jít, ale to je jedno, to dám i tak. Aha, do prdele. Kouzlo na zobrazení pastí. Tak. To nezvládl. Proč jste přišli ukrást moje bohatství, nebo snad hledáte spravedlivý trest za mé činy? Stejně na tom nesejde, protože nezvládnete nic. Když se s vámi pořádám nějakým příšerně nechutným způsobem, měl bych se představit, jsem znám jako Daveron. Zeptal bych se na vaše jméno, ale nechci se seznamovat s mrtvolami. No dobrý no, tak tu jednu past nedáme. Co ale dáme je požehnání, nebo moment, tohle, to si dáme na sebe. Požehnání. Žalm. A zrychlení. Tak, to by bylo. Ještě si hodíme jedničkový šípy, kde to všude jde. Korane, ty nemáš a chtěl bys co? No, tak tady máš. A ty hold, budeš holka muset.
vyřešeno. Tak, super. Byla rychlost, co? A defeat that you are certain will not be ignored. Now you must travel to the great city of Baldur's Gate, where you are certain to find the truth behind the strange plot that plagues the citizens of the Sword Coast. Organizaci známe jako železný trůn si zasadil velkou ránu, tuto porážku určitě nechají bez povšimnutí. Nyní se musíš vydat do velkolepého města Baldurova brána, kde se jistě dozvíš pravdu o záhadném plánu, který služí obyvatel Mečového obřeží. Výborně. Ani usrat si nestihl. Tak. Budeme trošku zase číst. Tak. Mágové se musí řešit rychle, jo, to jinak nejde. Rané číslo 6. Minsk a já jsme dali level, to je samozřejmě super. Tak, klíč k říční přepážce. Jdem na to. Daverone, 1367. 1368, 1365, tady. Daverone, dostal jsem tvůj požadavek na další otroky. Pošlu je hned, jak to bude možné. V Baldurově brání jde všechno dobře. Koupili jsme jednu šlechtickou usedlost na západě a používáme ji jako základnu pro naše operace. Je to velmi, velmi stará budova, pravděpodobně postavená ještě před vybudováním druhé hradby. Díky konstrukci se velmi dobře brání proti těm, kteří by chtěli něco ukrást. Nezapomeň se ptat, jestli se mu líbí nové ubytování. 67, 68, tady. Daverone, všechno jde hladce. Sarauk dorazil z našeho ústředí v Ordulinu. Přivezl novinky od našich nadřízených. Doposud jsou potěšení naším postupem. Mám v úmyslu jmenovat Sarevoka velitelem našich žoldáckých jednotek v oblasti. Již poslal svého podřízeného Tazoka do lesa Ostrých zubů, aby převzal velení nad tamnějšími jednotkami. Tady v Baldurově bráně probíhají záležitosti rychle. Do řad kupeckých společností 7 sluncí se vetřel náš první agent. A my máme co za den? 1367. 1368 je. Jo. To je teď. Mě tady cvaká myš. Daverone, jak jsi možná doslechl, nakažené železo se začíná podle pobřeží projevovat, jelikož hlavní importy železa přerušil Tazok. Téměř všechno pochází ze zkaženého zdroje v Naškelu. Sicilianské povstání v Omnu zajistilo, že žádné jednotky tohoto národa nemohou účinně zasáhnout proti našim žoldáckým silám. Avšak ohnivá pěst chytla pár žoldáků Černého drápu. Všichni zadržení prohlásili věrnost Zentarimum a tím od železného trůnu odvrátili veškerá podezření. Poslal jsem Transiga, aby spolu s žoldáky převezl železo na tvou základnu v zahaleném lese. Vzal si několik pytlů zásob, takže bude podnikat výpravy po zahaleném lese a tím zmenší šanci stopařů ohnivé pěsti na lesovou pevnost Tarsak 1368. Dobrý. Máš dost místa? Máš. Dobrý. No, já si kliknu levely určitě. Klik. Dlouhý luk. Tohle je drsný. Mistrov 4, tady velké mistrovství 4 body. Postal ři plus 3 k zásahu, 4 k zraní, minus 1 k rychlosti se zvolnou zbraní. Válečníci získají zvolnou zbraní navíc 1,5 útoku za kolo. Největší mistrovství, no to bude až pak na level 9. Až, no jako. Vlastně, aha. Dlouhý meč nemůžu víc tady. No, ten dlouhý luk, jako není o čem diskutovat naprosto. Tak, Aminská, nová úroveň, oboruční meč nemůžu. Dlouhý luk, dvouruční zbraň. Tu dvouruční zbraň asi je lepší. Teďka fňukal jsem, že jsem mu to nedal do dlouhého luku, ale teďka on bude pořád vpředu a ten luk bude mít jenom jako backup. To má, takže OK, jako. Postava může používat zbraň bez postihu, no dobrý, postava získá plus 1 k zásahu. Level 9 tady nedám, už to ne, ale jak říkám, on bude jenom mít ten look jako backup. Že to bude v pohodě. Tak, frajere.
To tady musíme prolézt pořádně. Co nám tady zanechal? Kdo? Nic moc. Ajajajaj. Štěpán. Steven. Ty jsi zabil Dobrono, och, prosím, nezabij mě, prosím, prosím, jsem jenom jeho učení, přísám, nevím nic, fajn, něco málo vím, ale byl jsem jenom jeho student, čestně, můžu ti pomoct, jo, můžu ti posunout informace, zeptej se na něco, no tak zeptej se na cokoliv. Kdo jsi, jaká je v tom tvoje úloha? Říkám ti, že jsem jenom Dobronův učeník, studoval jsem u něj a to je všechno, nevím nic o ničem, dobře, něco vím, ale klidně se ptej a já všechno povím. Co bylo účelem tohoto zařízení? Důl. Já myslím, že sem přišli hlavně proto, aby získali železo. Chtěli vybavit vojáky nebo nějak tak něco. Se všemi těmi nájezdy banditů a zde jsme u Amnu. Železný tůl předpokládal, že vojevoda Baldurovy brány bude brzy potřebovat zbraně pro případ útoku Amnu. Oni by si tak mohli diktovat i hodně přemrštěné ceny nebo možná ještě lépe požadovat uvalení sankcí na své konkurenty nebo chtít obchodní práva pro sebe. Snadná cesta, jak získat významnou pozici v šedé zóně obchodních společností na pobřeží. To je vše, co vím, přísahám. Nedostatek železa, kdo zatím stojí, dobrá, železný trůn bych typl, Davaeron spravoval toto místo pro místní šéfy v Baldurově bráně, používali nějaký podivný lektvar ke zkažení skladovaného železa, mulahy bránil tomu, aby se těžilo nové železo a banditi přepadali všechny obchodní karavany. Nezrval by dlouho a nedostatek železa by se stal vážným problémem, ale tohle všechno už víš, a jestli ten, kdo zabil mulahy, můžu ušít? Kdo byl Davaeronovým nadřízeným, kdo tady opravdu rozkazoval? Nevím, přísahám. Všechno, co vím, je, že místní vůdci železného trůnu jsem poslal Davaerona. Jsou tři, myslím, ale neznám jich jména. Davaeron taky od někoho dostal rozkazy, dost si na to stěžoval, ale nikdy mi neřekl žádné jméno a nic jiného. Čestně, hlavní budova železného trůnu je v Baldurově bráně někde v jeho západní části města a nikdy jsem tam nebyl. Říkám ti pravdu, můžu ušít, prosím. Smysl očí slabou. Oh, děkuji. Slibuji, že už se s těmi lidmi nezapletu bez ohledu na nabízené výhody. Ano, pane, jsem si hodně jistý, že odteď budu dávat pozor. Děkuji s Bohem. Tak, železný trůn. Po porážce mága Deverona jsem vyspovídal jeho ufňukaného učně Stefana Rekapa. Potvrdil, že mnohé z toho, co jsem již věděl. Železný trůn je organizací stojící v pozadí železné krize, ačkoliv se domnívám, že název je jen shodou okolností. Mulahy měl zničit výtěžnost na škelských dolů, zatímco bandité bránili příjezdu karavan. Vnímání hrozby nedostatku železa mělo pravděpodobně tři dva stupňovat problémy. Železný trůn se pokoušel hrát současně roli spasitele. Zamýšleli i s jejich zásobami železa vyzbrojit vojsko nebo něco podobného. Sloupeživými nájezdy a s listníkem Amnu železný trůn předpokládal, že vévoda Balbudovy brány bude uvažovat o rychlé potřebě zbraní a rudy v případě amského útoku. Možná počítali s přemrštěnými cenami nebo ještě lépe se sankcemi proti konkurentům a nějakými těmi úlevami obchodních pravidel pro ně samé. Vychytrali způsob, kterak si zajistit ilegální činnosti moc na pobřeží. Zatímco se navenek tváří jako ctihodné obchodní konsorcium přirozeně, jestliže sami nenaletěli. Tři oblastní vůdcové železného trůnu svěřili Davaeronovi péči o důl. Steven také řekl, že Davaeronovi dostával rozkazy od někoho jiného, že si na to mnohokrát stěžoval, ale nikdy neřekl žádné jméno. Hlavní budova železného trůnu se podle všeho nachází Baldurovy brány někde na jeho západě města. OK. Tohle jich chci dát určitě, to je to rozmazání. To jsou kouzla, které toho mága dělají jako čím dál tím méně zranitelným. Jo? Mágové pak na velkém úrovni, prostě to je úplně v prdeli se pokusit něčím zranit. Jako jde to, ale člověk na to musí mít samozřejmě odpovídající zbraně. Ono se v podstatě třikrát nebo čtyřikrát stane to stejný. Mák má prostě nějaký defenzivní kouzla, musí na to level vyšší zbraně. Mák to rozkočí těma kouzlama a takhle prostě to jde nahoru. Jo? Tam se v podstatě objeví třikrát to stejné kouzlo, jo, na odstraňování nebo na zvednutí těch, co jsem teďka viděl. Tady u Kivana, jo.
Jo, na zrušení těch jeho ochrán, a akorát se pokaždý jmenuje jinak a je pokaždý silnější a zvedne jiný kouzlo, ale samozřejmě, když vidím, že ten mák na sobě má něco, začnu od toho nejslabšího, sundám to nejslabší, silnější a nejsilnější, no, prostě podle toho. Tak, bude tady nějaká pokladnice, mohla by tady být nějaká drsná pokladnice, no, tak. Rosol. Prostá level, ale... Koran. Tak sníženo přidané životy, dobrý. Pětka. Tak. Zaklep, to se hodí. Ale ona se zaklep nemůže naučit. Protože každá škola má opačnou školu a pokud ta, to kouzlo je z té opačné školy, ona je invocation a tohle je z... Proměny, no, tak to je, jestli to nevím anglicky, ty proměny správně tam. Alteration, jo, alteration je invocation a invocation má opak alteration a zase opačně, jo. No a z té opačné školy si člověk nemůže naučit ty kouzla, no, to je celý. Když počkej. Zaklep je dobrý, když nemůžu něco odevřít, tak to na to se sešlo, ale jestli to použiju za toho čtyřikrát všechno, jo, tak jako moc. No a to všechno prodám, proto to dávám takhle pryč. Zase inventory management, jo, tohle bez myši to musí být strašný. Pro vás taky musí být hrozný furt to věčný klikání, cvakání ty myši. Bych taky mohl nějak vyšetřit. Ale to bych asi ty videa musel ještě víc editovat. Respektive začít je editovat. No a tohle se nauč, super. Lairov náhradník sales, no. Tak, teď se tady naučíme teda spely nějaký. Máme. Nezvládla. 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 Konečně. Konečně. Tak, mám už nějaký kouzlo třetí úrovně? Mám, čtvrtý nemám. Mám. Moment, štít. Zbroj. Mry. Ať to mám, no. Fajn, takže to by bylo, kolik máme čas? 38, no. My do Baldurovy brány nepůjdeme. Ježíš Maria, vole. Pathfinding zase špička. No, tady opět vidíme Syrika, je to Syrik nebo Bál? Myslím, že to je Bál, tohle je Bál. Božství, no, ale to jsou takový pomrknutí, jako jenom. Tak, vyjeli jsme teďka nahoře úplně. Faldorn je dole. A to, že Faldorn teďka utopím, mě vůbec jako netrápí, jo. Takže uložíme to tady, kdyby náhodou. Flooding the mine. Jestli přetížen a zpomalen. Aha. On unese pěkný hovno teda, abych pravdu řekl. Zase se potkáváme. Vidím, že máte ten klíč. S pánem to musela být krvavá bitva. Vy jste jistě silní, že jste ji přežili. Dobrá, dejte mi klíč a skoncujeme s tím. Ještě něco. Mluvil jsi s Rillem, že? Aby se všichni otroci dostali pryč živí. Ano, mluvil jsem s Rillem. O své přátelé si nemusíš bábru bezpečí. Tady je klíč, tak do toho. Tak je to tady. Hned jak vyndám zátku, budeme muset běžet jako o život, protože jinak nás to utopí. Stejně jako Orothiarovi trpaslíky. Připravení a jedem.
Já nic nevidím, vy taky ne. Černá obrazovka, jenom to kloktá. A teď. A Faldorny v prdeli taky. Zatopil jsem důl v zahaleném lese a zavil všechny, co zůstali uvnitř. Moje skupina stěží unikla přívalu vody, ale zasadili jsme železnému trůnu těžkou ránu. Já bych teoreticky tu Faldor mohl vynést nahoru, rozloučit se s ní a pak ji vrátit se pro jeslíka. Ale až budeme hrát dvojku, tak vidíte, že mě nebude vůbec trápit, že Faldor tady zdechla. On to není kánon, že tady zdechla samozřejmě, že jo. Že ne teda, a pak ve dvojici uvidíte, proč by mě nevadilo, kdyby tady zdechla v těch dolech. Zachránil jsi nás. Ostatní prchli na sever směrem k Baldurovi bráně, ale já jsem se rozhodl zůstat, abych vám všem poděkoval. Kdo ví, jak dlouho bychom bez vaší odvahy museli pracovat v těch hrozných dolech. Jsem rád, že jsme neskončili ve vodním hrobě, stejně jako zbytek žoldáků železného trůnu. Tak. Ale hrdinská více jak 20 prostě nemám. Nepřátelská rasa drak. Zatopil jsem důl v zahaleném lese, takže nepoužitelný. Je čas navštívit blízkou Baldura brány, třeba prozkoumat železný trůn a zajistit jejich pravé záměry. Tak, teď dáme všechno on hold. Rychlík, co? Tak to má být. Kladivo mu svítí, nožička mám mrzká. To je ono. Tak, 41 minut. Já než tam dojdu, si to zase tady takhle jako stopnu. A začneme teda dodělávat nedodělky, než půjdeme do Baldurovy brány. Zastavím se v Beregostu. Tak, dobrý. Já si v Beregostu se jenom zbavím těch vlasů, jestli je teda ještě někdo bude chtít. Přišel jsem od vlasů a těch hlav, já mám ty ještě ty vyverní hlavy. Pak do Naškelu zajdu, abych tam prodal ty... drahokam můžu prodat i tady, ale na to kašlu, ale v obchodě tam prodám prstinky a náhrdelníky a tak, šperky, to je tam. A jak říkám, teď mám v plánu dodělat veškeré lokace, dungeony, jsou tady dva nebo tři dungeony. A z toho pak se odrazím opravdu do ty Baldurovy brány. Ale opravdu chci být naskillenej co nejvíc. Všechny spely, které mají smysl, mám, postupně mi popadaly, takže jako... nemám vůbec problém. Co mi můžeš nabídnout? No a teď už stojí 200 jenom. Aha, to můžu prodat i tady. Nic, prodám to dole v obchodě v Naškelu. No tak. Důstojnice Vaj, Val. Vím, že se činil, blablabla, tak to prodáme. A mě to od něčeho závislý, jakože... Raz, dva, tři, čtyři. No je to od něčeho závislý, jakože v nějaký moment v čase už nepůjdu prodávat ty. Já jsem chtěl tady Durlaktor, jako... Nemusím do Naškilu, já zůstanu tady, ne. Jsem to mohl prodat tam. Pak se tam mají vyspím, poprvé se vyspím v hospodě.
most prolific adventurer must take some time to rest. Tak, prodáme všechno. To vypadá, že to je takový víc organizační díl. Furt něco v inventáři dělám, furt něco prodávám. Co mi můžeš nabídnout? Tak, měšec na drahokamy. Chybí mi tady mark all a pak jenom vyklikat to, co prodávat nechci, jo. A v podstatě na každou věc, kterou chci prodat, musím kliknout. Že toho mám, že? Tak. Ty neidentifikované věci dám jí. A jak se vyspíme, to prokliknu, tam nic jako zásadního není. A jdeme do kovárny se podívat a já mám takový podezření, že tam byla ta roba toho arcimága nějakýho. Nebo nebyla tady, moment. Někde jsem měl za 22 000 roubů dobrýho arcimága nebo něco takového. Ty krávo, ještě není ten den. Dřívo jak blbec, co? Ach jo. Neschopák. Samozřejmě jdou po tom, které je... My tady nebudu to kvůli psům loadovat, že ne? Svině. Tak. No a tohle nehrozí asi už. I když možná ještě jeden level, jo, možná ještě jeden tady vymáčknu. No a pak ještě datáč, ten původní datáč, ten správný datáč. Správnej. Prostě původní, který vyšel mimo Enhanced edice teda. I can make whatever you wish for a wee little bit more than me competition. Ne, tak to bylo na škelu. Nebo to bylo v High Hedge. Zjistíme. Rusherův dráp, jo, budíš. Tu měsíční čepel, tam mě akorát zabírá místo v báglu. Takže z toho se takhle rozloučím. Chrápal jsem dvakrát a mohl jsem si tady všechno poidentifikovat. Tak. Bágly jsem vyprázdnil, nádoba je plná, to mě těší teda. Otevřít nádobu, takže tohle všechno ven. Tohle taky. Tak, tohle máš na identifikaci, tohle toho všeho se zbavíme, jo, to je k ničemu. Jenom to zabírá místo. Tak, to by bylo. Super, tak. Moment.
Mrkneme ještě do High Hedge. Tohle jsem na tom nějak 35 tisíc, no to jako... Co víc bych ještě chtěl. Jako víceméně jako z velké části mám nejlepší věci, co jsou. Vrchoviště High Hedge. Táčím 50 minut, no dobrý, tak ještě 10. Co tady máš tak magické věci? Roba dobrého arcimága, to je ono, to chci. Tak. No, magická rovnost záchranné hody, jasně, všechno toto. Roba zlého arcimága, Hold jsem ji musel koupit, tak prodat toho dobrýho. Všechno, co umím, prodám. No. Tak, otevři, tady to budu krásně vidět. Tak, všechno dořídí tohle. To si nechám, kdyby náhodou... No dobrý, máme aj místo v tom. Jsou svítky, co padají furt. Tohle ještě taky střelím. Tak, prodat. Dobrý. Tak. Tak jsem to našel. Ježišmarja. Just for practice. To je naprosto v pořádku, co se tady teďka stalo. Tak. Co je? Co to je? Nebudu to přepínat, i když tebe můžu, ty máš tu věc. Tak, to je vyřešený. Super. Tak, teď se podíváme, kam půjdem. Takže, 1, 2... Karneval, tady to máme, půjdeme sem, začneme od spoda, jo? Cestovat. Tady se vyspíme ještě, vyspíme se do rána a uložíme to jako mop a super. Přátelé, je to 55 minut, já to tady nebudu moc jako nějak ve velkým stylu rozjíždět.
Musím se nachystat na livestream Fallouta, který je za 25 minut. A za těch 5 minut bych tady nestihl nic udělat. A minulý videa jsem něco přetáhl, takže tady s klidným svědomím můžu ukončit. Díky moc za pozornost, dejte vědět, jak se vám to líbí, mrkněte na další videa. Dejte vědět, jak se vám líbí ty. A uvidíme se teda u dalšího přenosu z Baldur's Gate 1. Zatím čau.